Ahoj, jmenuji se Mike a já vás vítám u dalšího komentovaného replaye. Dnešní den jsem tak jako zasvětil low tieru. Pro členy jsem vybral tohle a pro všechny tam máte KV 220. A tak jsem si řekl, že když už jsem teda vybral KV 220 dvojku, že se podíváme i na jiný low tiery. No a moc dlouho jsem nehledal a našel jsem SU 100. Která není teda na topu, jako bylo to KVčko. Nicméně údernost tohoto stroje je famózní. Já tenhle ten stroj vlastním, já jsem si ho nechal. Mně přijde s tou 122, extrémně zábavný. A hlavně na tom svým týru dáváte neskutečnou mošnu. Je pravda, že chování toho dělá, dotahování a tak dále, není žádná hitparáda, to o tom asi jako žádná. Pancíř jakoby neexistoval, když něco cinknete, tak je to shoda náhod a okolností, které zrovna jsou proti enemy strojům, protože úplně říkám, vy neoplýváte pancířem. To ale máte dobrý, je mobilita, to je fajný, docela malý vzrůst, bych tak jako řekl, takže to bude v pohodě, no a kamo je jednoznačný. Tak, tamhle pan Dickermax, nice! Jako na to, že nám zajížděl, už jsme mu viděli jenom tak jako lehomce ve vokínku, tak si myslím, že tohle je jako pěkný. No a to je zase trošičku úděl a takový jako magic stroje jménem 122 a respektive ruských strojů se 122. Tam je to takový to prostě náchytej a ono to bolí, že jo. Takže tohle pěkný, tohle fajný. Myslím, že jsme se asi správně rozhodli, že nemá smysl se tam dále zdržovat, už tam kouká to ATčko, který by bylo samozřejmě nepříjemný nějakým způsobem ho tam aimit, hlavně bychom zbytečně dostali, kdyby jsme tam tu chvíli najeli. Myslím si, že tohle to je správný a moudrý rozhodnutí, určitě. Tak čekáme, jestli nám tady někdo nevěde, hele, možná ARL, co? Pan ARL by tam mohl najet, anebo to ISO. Pojď mi! A přitom je to jenom 250 metrů a nevím, co jsme trefili. Prostě, říkám, někdy je to zvláštní, velice zvláštní. Tak pojď ještě jednou, 327. Kamaráde, jinak alfačka samozřejmě 390, jo, kdyby vás to zajímalo. 175 na tom APčku a když tak 217 na tom. Jo, je to vončo, s tím si prostě jako člověk musí, to prostě si musíš jako to, ten stroj brát, jo. Tak jako prostě to funguje. Tak pojď, no! Parádička, je to 2.7, takže to nevypadá vůbec vábně, vůbec dobře. Máme teda dva kilíčky, tady přijíždí KV na SO, krásně do bůčku, tam by nemusel být problém a konečně tam máme pěkný roll 406. A to samozřejmě na těchto týrech dosti zabolí a dosti to šípne. Možná bych nestřílel na blinda, úplně jako zbytečný vyhozený APCR-ko. Počkal bych, jestli by náhodou, posílal bychom tady ten, tady ta 44 tam píkla. Jo, aby nám to odhalila. Protože my si to tady jako nespotneme maximálně potom, až přijedou, anebo zprava někde to kávečko. Tak tady, hezky, objevila se T43, tak jsme ji foukli, naštěstí jsme se nespotli. To je fajný a tamhle bych pomaličku hlídal i ten bůček kvůli té KV1. Tak hezký, pojď. Nice! Tak, tady nám trošičku RNG stálo na naší straně, protože ten bylo to dotažený a bylo to prostě jen tak a úplně mu nebylo vidět nejvíc. Yes, to jsme potřebovali, aby ho típnul. Koukají naším směrem, jsme si toho dobře vědomi. Prohráváme o 4 stroje a ATčko. Tak zkusíme. Tak, pizho, dobrý, nic. Pizzo, yes, to se mi vlastně líbí, že jo, pojď, krásně jsme to stihli před tím ATčkem. ATčko má dost hápek, doufám, že ten vzor si poradí s tím ISem, tak se to nějak vyměnili. Tamhle je KV1, dobrý den, mezi námi je tady baráček, takže buď to on u nás vůbec teda baráček, třeba, ty vole, roll 463 až je zápal, nice. A krásně se o něj vzor postaral, krásně. Otázka je, jestli přežije teda to ISO, to by bylo velice, velice dobrý. A teď potřebujeme ty Vogo M10, nice. Jo, ty už mám zase chuť osedlat tu SU-100.
Pojď, pojď, stíneš, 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 stíneš. Potřebujeme mu ještě nakrmit, potřebujeme nakrmit, nakrmit! 420 nakrmeno. Zničil nám to ISO, což je pro nás velice dobrý. Protože to ISO by nás samozřejmě mohlo bolet v tom, že on má taky, že jo, 102 dváců a umí tam dávat prostě bolestnou. No a teď co? Jak si s tím poradit teďka? Máme tam 3500 damage, 5 kilů. Což je velice krásná práce. Tak a teďko zajíždí. Máme ho sice na dvě rány, ale jeho dělo a jeho nabíjení by nás mohlo právě jako rozebrat. Takže spíš jako pomaličku polehoučku zjišťovat co a jak. Ono 650 HP taky není kufí, že bychom si mohli nějak vyskakovat. Tak kontrolujeme, naše veka asi zhyne, protože sem na ní jedou dva stroje, možná tři stroje. Tady hezký! Tohle to bylo velice hezký. Jak říkám, mobilita tohoto stroje je... A kolečko! 457! Těší mě, těší mě. Ještě nám tady udělal krásný prostor, proto to tam krásně jak otočit, výborně. Nice. Tohle bylo velice krásně. Jsme si poradili prostě s ATčkem. Jako moc, moc krásně. Tak, co tam máme proti nám? Sůčko, pardon, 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 šefíčko. Jo, sůčko 85. Tady kamaráda v... Trefili nás oba, trefili nás oba, ale pokud si počítáš, Čefí je na ránu, 100% a ta MK, dobrý, dobrý, je vystřelený, pojď to zkusit, pojď, je to vončo, je to vončo, tak přijíždí Čefíčko, ale jak říkám, tenhle ten stroj je docela hbitej. Ty vole, pojď, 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 a teď ho musíme, teď ho musíme, teď to je vončo, to je vončo, to je vončo, to je vončo, neodjel nám. Osmej kilíček je tam, přes 5000 damage. Mobilita prostě vládne světu. Jednoznačně. Jako šefí si jako troufnul, jako o tom žádná, prostě to light, vidí TDčko, říká si, pojďme ty vole, já ti ukážu kolotoč, ty vole. No, tak jsme mu ukázali. Pojď, neměl prodlouženou jízdu. Tak kde se zjeví to sůčko? Je ta 80. Jsme od něj na ránu. A záleží taky, jaký má dělo. A myslím, že ono nedává takto málo, ne? Že nejmín tam dává za těch 180. Je pravda, že jak ty stroje už strašně dlouho člověk nehrál, tak už vlastně neví, co tam jsou za zbraně. Nebo si to vlastně nepamatuju. Nebo jsou 85, jasný, 85, jo, ale kolik to tam má, jako si nepamatuju. Už si nepamatuju. No co s tím teďka, no? Co s tím? Čas je. Otázka, kde je frér, na nás samozřejmě číhá. Zkusíme. Co vymyslet, no? Co jen vymyslet? Máme ho, pojď, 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 zkusíme z otočky! No, jako zkusili jsme, ale už bylo jen takový. Naštěstí, o sebe víme, takže to je pohoda. Tohle bylo, to bych řekl, že bylo pěkný, zase takový ho naznačíš, že někam prostě jedeš. Jo, klasika. Hej, pěkně jsme si s ním, pěkně, pěkně jsme na něj počkali. Hezký, krásný, hezký. 9 kilíčků, přes 5000 damage a jako pěkně jsme to potáhli, pěkně. No, říkám, mám obrovskou chuť prostě toho vytasit a zahrát si s ním. Myslím, že nás čeká na streamu nějaký loutýry. Ok, jdem se podívat, jak to vypadá na papíře. Mko zase nikoho nepřekvapuje, Redly Walters, protože 9 kilíčků, největší damážos a Top Gános. Suma sumárum 5210, nice, tady ta M10-18, což asi jako docela taky dobrý na to, jaký on má dělo, nebo respektive jakou má alfičku. Oni šefíčko nějakým způsobem se snažilo teda potahat, snažilo se teda i nás potahat, ale my jsme ho nenechali. Kávečko, ISO... No, nic moc, jo, to je ten ticker, který jsme tam prostě zprasili. 26-16, jinak docela dobrý chování, to se jako musí nechat. Některé rány byly samozřejmě haluzoidní, ale to k tomu prostě jako patří k těmhle těm 122. Jdeme ještě do plusu, máme tam 8866 expů, no a myslím si, že po tomhle musel mít dotyčný velice prýma večer, den, večer, když vidím, v kolik to hrá.
To se povedlo. OK, děkuji moc, že jste se koukali. No a budu se na vás ještě se příště u dalšího videa, popřípadě streamu. Čágo.